D'accord. Dis-moi. Merci. Lebo ja tu bylo stranu, lebo ja nemám moc času. Už iba minútu môžem. Ja pôjdem na tréning. Ale ešte dojdem, pohni. Sedem. Já se tam. Čekaj tam. Já jsem dal takovou hackerku, jedna versus jedna, já jsem dal tuto mapu, ona mě tady zabíjala. No ukáž tvůj svejty. Hej, je to vidět? Sledy, počkej. Je to vidět? Stopni to. Hej, já idu, já za tak 15 minut dojdem, hej, toto, že... Dí to dáte na to YouTube, okej? Okay? Daj tam...